Dobrý večer, vítám vás na 10. tomto pořadu. Vidíte, já, když jsem tady hrál poprvé, tak jsem hned začal zapomínat texty a dneska už jsem dokonce bloudil v obchodním centru na Černém mostě. Takže jako je to nakažlivý. Mrakoplaš kontra Alzheimer po 10. Zdeněk Svěrák. Děkuju. Já jsem byl požádán, abych pronesl přednášku, kterou začínáme horu Švestka v našem divadle, že prej se to sem hodí. Tak nevím. Za mého dětství bylo lišek tolik, že jsme to ani nezbírali. Klidně jsme to i kopali. Ano, děkuji, nejedlí, to je správná připomínka. Totiž nevěřili byste tomu, ale některé mykologické atlasy. Ve druhým přišli zase někoho líznou. Martin si jde pro kladívko, je to tady napsaný, mám ve scénáři. Vem si kladívko, to jsi tam napsal, tak ho máš. A na to musíš mi ještě prkínko. To musíš do... Ne na mě, ale do něčeho. Tady to budeš ťukat do toho. Paneláku si nezoufej. A já tu čekám na malou Zizi. Chtěl bych si hvízdo. Zizi mi tu chybí. Na hlavě kýbl, na nově šou. Barák se přese, hejma zpívá. Rád bych se s vámi podělil o takovou nevšední záležitost, a totiž to, že tyto testy si vzali jako hlavní vyšetřovací metodiku lékárny po celé České republice. A to vlastně mi udělalo jednu z největších radostí života, že naši činnost využívá někdo jiný. Takže lékárny v České republice používají naše testy k vyšetřování starších osob a zjišťují, zda je jejich paměť ještě normální nebo není, a pokud není, tak odesílají k lékařům. Takže je to tak. Tak děkujeme moc. Děkujeme moc. Pod krví malej kupoun na hvězdy zírá. Novák od třetí ráno je šílenej, v devátým vstekají vejna, rozvádám se s tím. A prostě poslední, co je potřeba vám říct, jako nutně, abyste prostě příští rok přišli zas, jo? Že vám se tady muselo líbit, vám se podařilo si koupit hezký věci domů, takže příště budou zase. Takže končí 10. ročník, ať je ročník 11. Tak by si zisklenku nalej, co se v noci stane, týden neodvane, všichni to tak vlastně chtěj, než přijde poslední rej.